Máme za sebou první svezení, první novinářské jízdy na novém designu a nový konstrukci, který přechází do kategorie Touring od Harley Davidson Street Glide, Road Glide. Jak už jsem zmínil, jsou to dva úplně rozdílné světy. Ty nůžky mezi těma modelama se pořádně rozevřely oproti minulosti. A když se člověk mrkne na ten design, na takový ten celkový pocit z těch mašin a vybaví si dotazy kamarádů a čtenářů, který byli zhruba v tom duchu, tyjo, hele, mám roadku, mám streetku, jeden kamarád má 3 roky starou, jeden 6 let tuším starou, zjistím, jestli si má fakt jako mám už pořídit a jít do toho nového designu, je to o tolik jiný. Už jen ten design, kdy amici neskutečně odvážně řízli do designu, kdy předchozí Street Glide měla ten kukuč z roku skoro 1965, kdy byly první elektroglidy, a Road Glide taky minimálně 30 let starý designový přístup. A najednou tady je nová doba letková. Co je ale mnohem důležitější, všechno je na nich o kousíček vylepšený. Jsou posílené brzdy, větší kotouče, novější brzdový systém, který Harley Davidson bere od Bremba, nový přepracovaný odpružení, kdy Harley Davidson zadal značce Showa, aby to líp přizpůsobila tomu zadku, líp to společně vyvážili. A když se podíváme na vylepšenou aerodynamiku, pohodlnější sedlo, takovej zase modernější tvar nádrže, tak nedá se říct, že by kvůli jednomu z těchto věcí byly tyhle nové generace výrazně lepší než předchozí. Ale když se ty všechny drobnosti nasčítají, tak vy se na tom svezete a sami uvidíte při zkušebních jízdách, který Harley Davidson mimochodem docela podporuje a umožňuje každému si to vyzkoušet, než se odhodlá ke koupi, tak při té zkušební jízdě vy zjistíte, že to je opravdu zase o generaci novější posun a nesrovnatelný svezení. Tohle je správný prostředí pro sez Harleje. Jízda u Středozemního moře, pomalý brouzdání na přímořských letoviscích. Tady zase to je to místo, kdy člověk ocení ten nádherný elastický motor. Buď to takhle v poklidu na trojku, když jsem si tam zapomněl 5, můžu si užívat to chrochtáníčko. Český jsou na tom takový ty rychlý manévry, kdy člověk zjistí, že se něco stalo. Ta motorka se jako o jezdce postará, bych řekl. No, já se rozhodnu, že se tady jdu nějakému kanálu. Tak bleskově to reaguje, jako kdyby 100 kg zmizelo. A to zakličkování, pokud se naučíte řídit malinko tělem a nervete to řídítkama, tak to je nádherný požitek. Já si takhle intuitivně na poslední chvíli obkroužím jakoukoliv potenciální překážku. No a zpomalovací práh plně na pohodu. Moc příjemný překvapení jsou tyhle zrcátka. Ty to jsou relativně daleko od jezdce a člověk by čekal, že na Glide bude lepší výhled, protože tam má zrcátka na stopkách na řídítku, ale tohle je pecka, tím jak jsou pěkně daleko vybočený do strán. Hodně vypouští, moc pěkný výhled.
se podíváme na elektrický motoru, teď se přijedu na šestku nějakých těch vzorných 90. Když vezmu plný plyn na šestku, to asi nezačne klepat, ale začne tak jako lehce dunět. Jako majestátně zatahovat. No ale když si pořadím na sportovní oci trojky, motor pořád vůbec neprotestuje. Když si vrknul do plynu, to je fakt takový dragsterový pocit zrychlení. Ten motor to má rád. A ta ergonomie, tam bych ještě potřeboval něco změnit. Road guide je to perfektní. Street guide prostě musím dát takhle někam dopředu nohu, jak na brzdu, tak na řadící páku. A je to trošku neintuitivní. Přijedeme na takový rozbitější silničky. Tady je hodně znát prodloužení dvihu zadního odpoužení, pro které se zároveň vezlo přední odpoužení. Má údajně dost odlišný setup. Je takovýhle náhlý příčný vnitřní nerovnosti člověka nenakopnou dozad. A to myslím, že jsme v minulý verzi testovali třeba s 18, tak proč některý konkurenci ještě pořád na hrbolech budeme trpět trošku víc, ale pokud by to vyjevo ve pár jednotek procent, to hodně už to je to jiný komfort i na takhle rozmáceným povrchu. Jedeme přes to. Motorka to docela hezky vyhlí. Až když by vás se vás koukli staze, tak chtěli byste letět kámošema, co vás doprovázejí na cestovní tendurek, a nějaký rozbitý silničce, nějaký nelik tempo. Tam si pak budete přát, abyste měli to podpoření z VVOček, kde jsou luxusnější upside downy, je trochu vyšší řada, uppers z Brembo, všechno se to nasítá, ale tohle vyterným asfaltu a potom se je zorná. Pokud vám přijde, že to až moc chválím, tak velice rád přejdu na takový trošku jiný pohled, kdyby se tenhle nový design, nová konstrukce objevily třeba v loni a neměli žádné úvodní slovo od Harleye, tak bych byl velice nadšen. Jenže Harley nám trošku zamotal hlavu, protože ten design a částečně i tu konstrukci představil v nových CVOčkách a trošku změnil přístup ke své kategorii Customized Vehicle Operation CVO jakoby na zakázku stavěných customů. Trošku se z toho stává samostatná kategorie a tohle jsou v úvozovkách jenom standardní modely.